To dáme ještě jako. To počkej, já to musím ještě zavolat tady to. Počkej, já zalostřím pomále. Ale on bude. No, ty tam válíš, co? Ty teď už se zachytit pryč. No ne. To nedá. Ty v tom mi váleli křídla. Tyhle, to bude video. S tou hudbou. To dáme na Facebook. To jo, no. To nedá. Ty když plave prsa, co? Jo. Ale on šest to má na sobě. Ale jako posunul se. Jo, a leze. Čum, teď se vytáh. Tyhle, dobře, vole. Těšme se. Ty jo, má takový veselý jsem k tomu. Pauza. To myšlo úplně akorát do toho, ty vole. Nekej, on se z toho dostal. Ale ty se neotočí. Nový videoklip k tomu songu. Beru. Kiválek na dlouhý. Máš se zamotává, co vidíš to? Ty tam víc nezlova. Já vím. To je posypané. Tyhle, lepší videoklip nemůže být. Asi viděl se aspoň? Asi viděl vždycky. Tyhle, jak? No jasně, dej tu vidličku do prdele. No, to můžu už. Už končí písnička, viď? To ne, ale... To je dobrý, já chci být na tom tady. Tak já ti udělám větší pekérku. No? Ještě si uvodném. Dobrý, to vypněju, už necháme říct. Za ty bych... To je.